Herbert Bauer, pět balónů. Po něm rozehrávka obou stoperů, Kevin Akuma a Niklas Stark. Poradil si Wilfred Ndidi. Bello. Po něm už hraje Krisha Froml. Bohužel měli tu smůlu, že je domů vezl taxikář, který je zapřísáhlým fanouškem Mnichova 1860 a hned po své směně vzal telefon a zavolal to na vedení. V té chvíli Julian Weigl svou fantasticky do... Němci jich zvládli 16. S tím Nigerici musí počítat. Zpátky se musí vracet Mustafa Abdullah. I funny. Benahlo tentokrát žádnou minelu jako v zápase s Brazílií nepředvedl. Nigerici hrají nepřesně. Nigerici hrají, pokud dobře vidím, se třemi obránci. Pětičlennou zálohou a potom tím diamantovým rozložením. Nazvuje Mustafa Abduli. Kolejce, který už má i zkušenosti z působení ve španělské Granadě. 0. A nakonec porazili Maďarsko 2-0. A i z Brazílii se hráli zajímavý zápas, ve kterém šancí měli dostatek. O německém postupu už jsem mluvil, zatím suverénní jízda tímto šampionátem v podání Němců. Začalo to zničením Fidži 8-1. Pazování Abdullahiho. Mustafa Abdullah ale ztratil a založil protiútok Němců Mark Oliver Kempf. Julian Brandt prostrkoval na Muhtara, ale Nigerici se ubránili. Tušili, že v tomto zápase to bude hlavně obrání. Na druhou stranu, tu sílu Němců nijak nepřeceňují nigerijského otce a sám tady přiznává, že v Nigerii ve svém životě byl jen dvakrát a to ještě jako hodně malý, takže si z toho moc nepamatuje. Narodil se v Německu, vyrůstal v Německu a nikdy neudržel. Těžko říci, zdali se bylo toho balonu dotkl, z toho záběru to úplně patrné nebylo. Tenhle break Němci v pohodě ubránili a vhazovat bude Mustafa Abdullahi. Především v dresu HSV, 476 zápasů, 404 gólů. Myslím, že Levin Vestudeli se má od koho učit. Abdullahi, tohle je faul a Němci budou bránit. Julian Brandt vyhnul se Mustafu Abdullahim. A ten si pomohl. Štendera. Daleko balón nedostal a Akpoguma byl faulován. Ne. Odlétá, bude hostovat v Düsseldorfu, Hoffenheimu moc šancí nedostával, vlastně v této sezóně nastoupil ani k jedinému bundesligovému zápasu, chodil pravidelně za rezervu. A čtvrtá liga, to přeci jen... Titul z téhle juniorské kategorie mají Alepo. Premelovi nedůvěřoval, takže nerozehrával směrem dopředu a ono to vypadalo docela zajímavě, protože s balónem kvapil Levin Ostinelli.